co zase děje, ale to je už, jako to jsem objevil 2 bugy v tady týře, no. A pokud, jo, teďka vypočítám tenhle příklad, už mě zabije hnedka. No zabij. To by se moc říct nedalo a... Jo, a teďka tady bude hnedka. Protože jsem udělal ten bug, já nevím, jak jsem to udělal. Nic se nestalo. A už je blízko. Já nemůžu vyjít. Já tam nejdu. Ale co to dělá za ty zvuky? Já jsem nějak prostě počítal ten příklad, jo. A jak se to prostě zabugovalo, to se mi stalo po druhý. Čau, Bali. No tak no zase mě nedostaneš, co? Kdo ještě hraje tuhle hru, tak ať napíše do komentářů.